Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes to budou roboti, lodě, velouci, pavouci a kostky. Zkušení zálesáci nebo odvážní skautíci. V první řadě to jsou hrdinové, kteří se postaví zlovolným robotům. Ti se potřebují dostat do své továrny v rozpadlém městě. Jejich cestu ale zahradila barikáda, na které stanou ti nejodvážnější. V ruce budou mít možná praky, bumerangy nebo melouny, ale svým protivníkům řádně zatopí a nechybí ani jejich vylepšování. Tradiční lodě jste už asi někdy hráli, ať už jako deskovku nebo prostě na čtverečkovém papíře. Tato hra se liší akorát na první pohled, protože v základu je to stále stejné. Rozmístíte svou flotilu na čtvercovou síť a odstřelujete nepřítele. Ano, je to hra pro více hráčů, kde se střídáte po tazích. Nemusíte být ale neustále připojeni a můžete si rozjet několik her najednou. Je to pavouk? Je to velociraptor? Je to kybernetický velocispider. A jedno je jisté, na hlavě má laserové dělo, které slouží k likvidování nepřátel. Ti se na vás hrnou zhora a snaží se vás jednak zneškodnit, ale také připravit o nakladená vejce. Při obraně vám pomůžou bonusy, jako jsou zrychlení střílení nebo další zbraně. Jednou za čas se také postavíte bossovi. Pro mnohé to bude možná překvapení, ale i obyčejná barevná kostka může zažít velké dobrodružství, alespoň v této hře, která vás chce potrápit. A to hlavně proto, že je nesmírně rychlá a smrt přichází častěji, než by bylo zdrávo. Do cesty se vám dostane řada překážek. Ať už to budou bodláky nebo propadliště, tak se jim musíte vyhnout. U toho vás také dohání padající plošinky. Škoda, že si třeba velocispidera nemůžete vzít do těch lodí, to by byla teprve hra na potápěnou.